Zdarec, vítejte u dalšího dílu Jedi Outcast. Mám svoji první misi, musím vystupovat gangstra Reela Baruka. A kde jinde o něm získat informace, než v baru? Dej nám své zbraně. Dostaneš je zpátky, až budeš odcházet. Jasně, bez problému. Hohoho, ale světelný meč jste mi nesebrali, že jo? Protože jste moc blbý a nevíte, hej, to je moje pistolka. Jak se vede? Tak jo. Barmane? Barmane! Jedájové, nic vezlím. Co pro vás mohu udělat, vzácní Jedájové? Nejsem Jedi. Jsem jen chlápek se světelným mečem a několika otázkami. Zajisté. Mnoho lidí je má. Světelné meče? Otázky. Což takhlež rubínové blíny? Koreliánské pivo. V čisté sklenici. Jistě, pánové. Fuj, to bude hnus určitě. Takže hledáte informace? Co víte o Reelu Barukovi? Vážení manažeři likvidace odpadků. Přímo tento našeho odpadku. A kam odváží ten? Sejde s očí, sejde z mysli, říkáme. A vše v mezích zákona, že? V takových mezích jako cokoliv na Naršada, pane jenom chlápku. Nevíte, kde Baruka najdu? Skutečnosti? Skutečnosti. Vydržte. Přeženu vám. Tohle nedopadne dobře, že jo? No jistě, samozřejmě. Nikdy nevěř barmanovi, který neumí česky. Ha! Tohle je jiný vesmír. Tady je jazyk basic. Čeština. Tady tu pán granátu, ty... Jo, ty s granátama jsou nebezpečný! Já ti dám poměrat granáty, zlotřilče. Bůžáci. Tyhle, hají zase snajperkou. Tady něco? Co to je? To je jenom průchod na druhou stranu. Nic zvláštního. Miny a granáty, to je super. Hej, nepruď, kámo. Au. Tohle jsou pěkný hajzlové, ty ještě po smrti odhodí granát. Něco, ne, tam asi nic nebylo. Ale hodí se to. Ale kde je ten barman? Zajímavý tlačítko. Tak jo, hej, kde se vzal? Komedie, kde je Reelo? Prosím, znešení Jediové, ne do obličejů! Reelova kancelář na vyšších patrech, následujte sběrače odpadku. To už je lepší. Nechám ho žít. Je to jenom deme. Ty vole. Máš to. Dostanu se někam sem. Ne. Ne, jsou z mandalorianský oceli. Nebo co to je za materiál, který dokáže odolat světelnému meči. Přímo do očička. Bože, snajpři. Je? To nedopadne dobře. Ty vole. Ale dali mi teda solidní. Co?
Vždyť jsem si to ukládal, co to je za blbost? Sakra. Tak jo, znova. Teď už vím, kde jsou. Tak to ani omylem, on to jsem dohodil. Některý budu muset sejmout normálně svou pistolkou odstřelovací a některý hold sniperkou. Co to je za mimozemšťana? Má obrovskou sílu v té ruce. Já ho netrefím takhle zblízka, já jsem hůl. Ne, nechám se zabít. A nebo to prostě nahraju. Tady budou ještě problémy. Škoda, že se s tou zbraní nedá pohybovat přes střelbě. Ty vole. Tohle je špatný, tohle je hodně špatný. Já ho nedokážu trefit s tím granátem. Dobrý, teď už jsem ho trefil. Dva jsou mimo. Konečně jsem si změnil to rychlé uložení. Okay. Hej, tamhle je další. Co ty chceš, hajzlíku? A mám tě. To... Ty vole! A těch je tady plno těch odstřelovačů. S těma prostě budou obří problémy ještě. Moment, ukládá se mi to? Moment. Jo, ukládá, dobrý. Já jsem problém, že se mi to neukládalo. Ježiši Kriste. Ale no tak, hodil jsem tam několik granátů, ani jeden se netrefil. Tak znova. Samozřejmě přímej zásah z té pušky. Takže to je blbínek. Tamhle ten o mě neví. Teď už o mě ví. A navíc se skryl. V pohodě, v pohodě. Kolik jich tam ještě je? No já jsem skoro mrtvej. Mrtvej říkám. Uložit, uložit. Ale no tak. To ne. Je tam bakta, tu potřebuju. Bože. Au. Zazála mě exploze granátu. Tentokrát to vyčistím normálně se svýma ostatníma termálníma detonátorama. On spadnul. To je dobrý. Uf. Tak jo, prozatím jsem v pohodě. Tady jsou určitě další odstřelovači. Musím říct, odkud přicházejí, teda odkud střílej.
Tam ne. Tamhle. Čím víc jich odstraním, tím menší problémy budu mít na cestě nahoru. Ale dál už to nejde, žádný další už tady nevidím. Kde jsou? Já na ně nemůžu zamířit, nestihnu to dokud, protože mě pak vždycky zasáhnou. Potřebuji urychleně lékárničku. Ještě klika. Že tyhle nic nevydržej. Exploduj. Pak tě to nic nedělá, naštěstí. Výborně, to se jsem potřeboval. Tohle jde otevřít jen svým mečem. Zatím dobrý, já prostě si budu dělat uložení i tímhle způsobem, jo, ale ono, je to jedno. Tak jo. Ale no tak. Vole. Další dvě baktičky a generátor, super, výborně. Must byl aktivován. Co? Odkud to po mně střílej? To je vůl, on spadnul. Jo jasně, tlakovej. Okay. Co jsem teď udělal? No radši nic, radši nejdřív vyčistit tyhle ty snipery. To jsou lotři. Ale co dělá tohle? Vole! Další? Tamhle je. Nezabilo to. Jo, schody jenom. Dobrý, dobrý, dobrý. Ježiš, další. Za mě zasáhnul, když... Ty vole, zezadu! A teď jsem v křížový palbě, to se nedá zvládnout. Musím to přeběhnout prostě. To jak? Tohle je špatný. Tohle je hodně špatný. Dobrý, je vyřešenej. Super, bakta, přesně to potřebuju. Parchante, jsi mě tady prudil takhle z okna. Ale no tak. Je tady něco? Výtah, kam vede? Ne, ten ty vole. Ten vede jenom tam nahoru zase, ale možná tam ještě něco bude, možná vede trochu výš. A tak. Hop. No tak. Tohle nebylo fair, tohle nebylo fair. Zkusím to ještě jedno. Jako, tohle mu nesmí projít prostě. Tak jo. Stejně mě dostal. Sejmout ho a pak ustoupit.
To bude nejlepší. Nebo na něj hodit ten jeho granát zpátky, to by možná taky šlo. Tyko, já mám ovládat sílu a přitom nejsem schopný trefit ani jednoho vola. A jsem zase bez zdraví. Jo, super. A je to dole. Je mrtvej. Jeden. Druhej. Třetí, je to. Jsem se mít, ne. Tyvo, jenom další snipe, jenom další problémy. Uložit. Ne, sice jsem jednou zabil, ale ještě tam byl druhej. Tybo, ten je tam skrytej? Zezadu, jo, jasně. Tam je ještě jeden lotr, co je tam úplně neuvěřitelně skrytej. A musím to vyčistit, vole. Stačilo to, je po něm, nádhera, super. Teď se jenom dostat zpátky, než by mě zabil ten parkan, co se stojí tam. Jo, no oni tam jsou dva dokonce. Prosím, boháč. No jo, a já musím na to vznášetlo, tam se ale nedostanu, pokud mě budou odstřelovat. Odkaď! Tam prostě není vidět, on je neviditelný zcela. Tamhle je, už ho vidím. Dobrý, teď už ho sejmu. Ale bohužel jsem bez jakýkoliv možnosti na zásahový bod. To nejde. Kde je? Konečně! To je vůl, on si pod sebou prostře... On si to pod sebou prostře, ne, to sklo! Pojď výtahu, potřebuju tě! Ach jo. Ty vole, já proskočil sklem. Ach jo. Když jsem tenhle level hrál poprvé, tak jsem si vůbec nevšiml, že tady je výbušný barel. Hotovo. Moc se dá totiž vytáhnout jenom z vody. Já se prostě netrefím. Tady jsem slyšel o tajné zóně, která je ale přístupná jenom pokud ty člověk... Pokud má člověk rychlost a ještě k tomu... A ještě k tomu je schopnej se vyskočit, jo? To je taky velmi důležitý. OK.
Jo, počkat, až se to nabije. Počkat, ale budu mít dost energie pro skok. Nemám. Ne, nebudu se o to snažit. A nebo jo, zkusím to. On se neodrazil, ale. Asi jsem vyskočil moc pozdě. Dobrá, poslední pokus, pokud to nevyjde, tak na to prostě prdím. Ne. Ani s rychlostí to nezvládám. No, to je jedno, není čas litovat. To vypadá jako přepravníky odpadu. Nejspíš končí u Rýla. Kudy teď? Jo, na přepravník. Doufám, že tam nebudou žádný další snajpři už. Pohybuj se rychle, ať mě nesejmou. Já nevím, jestli dokážu odhadovat i pohyb cíle, ale to radši nebudu riskovat. Prosím, žádný tady nejsou. Jsem skoro na konci. Dokážu to? Dokážu. Stopujte gangstra, jsem tady. Aby to ne, doufám, že to nebude očišťovat ten odpad. Uf, mám to. Tak tohle bylo hustý teda. Už abych měl léčení. New Force Power. Jo, hele, skok druhé úrovně. Tak to se těším, to se těším. Ale co teď? Já nahoru to... Jde to nahoru. No dobrá, takže tady tuto epizodu končím. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nechat like, odběr a sdílet. A to je všechno, prosím. V příští epizodě už na toho Rýla Baruka dostanu. Tak zatím.